Dodnes prý se prohání v jednom smutném lese, tam na severu pod hradem Kumburkem, i v jeho zříceninách meluzína. A dodnes lidé v kraji říkají, když se přiblíží její pláč až k vesnickým obydlím, hoďte jí trochu mouky do komína, ať konečně stichne. Meluzína v skutku na chvíli zmlkne, ale začas se ozve znovu s nestenčenou silou. Jako by prosila o odpuštění či vykoupení. To bylo pořád řečí, že stačí podívat se do čarodějné knihy a hned tady bude zámek jakoby malovaný. Ty to ani nevíš, kde tu knihu máš? Zámek jakoby malovaný. Když prší, div se to neutopíme, když svítí sluníčko, div se to neuvaříme. Já hlupák s tebou vůbec zůstával. Co si to dovoleš? Skrčku! To bylo řečí, že budeš pečovat o naše obydlí, aby bylo jako klícka. Že jedině ty jsi ten správný vplyvní gospodářiček, vylíhnutý z černého vejce, od černé slepice, nošeného pod paždí celý v 9 dnů. Já teda nevím, který hlupák to vejce vůbec pod paždí nosil, že se z něj vylíhnul takový zmetek. Ale tak si to nechci to a prší ti na hlavu. Jo! Já ještě z toho mokra dostanu horkou nemoc a ubitě, že já slavná čarodějka hudrlína od kolína si s tebou vůbec dávala do Olportu. Neurážej toho, kdo mě nosil, abych přišel na svět. Jistě to byl nějaký šlechtic. Nebo dokonce sám pan král, který si přál, abych se staral o jeho sídlo. To plivníci dovedou. Podstrojoval by mi, no jo. Dovedeš si vůbec představit, jak bych se měl na takovém sídle? Skleněný nudle. Chili con carne. Bouillabaisse. Pot au feu. A spal bych pod nebesy v peřinkách z prachovýho a kajícího peří. Tuhle skleněný nudle, kdybych tě nesebrala polozmrzlého a hladového pod starým bokem a nevzala tě sem, aby se tady nacpal bramboračkou a usušil se, kde bys byl? Byla pěkně připálená. Hlavně, že si vyškrábal kotlík až do dna. To bylo řečí. Tak budeš pečovat o to, aby mě kvetla čarodějnická živnost, když tě tady nechám. Já bych pečoval. Jenomže já mohu pomáhat tomu, kdo se sám snaží. Ty se pořád válíš a klábosíš. Dej si pozor, skrčku. Než řeknu švec, udělám z tebe myš. No. A tadyhle ten kocour mňour je splivný jak malino. Jo, tak to zkus. Šmec. No vidíš, bez čarodějní knihy seš na mě krátká. No, dokonce seš krátká i na ten oheň. Podívej, skomírá stejně jako ty. To ty máš udržovat teplo domova. Správný plivní hospodářiček se má postarat o celý dům? O dům, proč ne? Ale o tuhle tu barabiznu. No, máš do lesa a přines dříví. No tak, no to jsi neslyšel. A přines pořádnou otep. A ať si tady, než napočítám do 20. Mis, máš? Aby se nepřepočítala. Ten vděčník. Kde se lajda? No, přece já, slavná hudrlína od kolina, nebudu lítat v lese a sbírat šišky. To teda ne. Ale divím se, že ho nežene zpátky hlad. Já si počnu
Když se nevrátí, bude se mi po něm stýskat. Už jsem si na něj zvykla. Tak to ne! To ne! Tvoje místo je tady a sem se taky vrátíš. Jednou si mě slíbil, že budeš sloužit mně a nikomu jinému. Však já tě najdu! Já tě najdu! Zmizení zvířat, lev, opice, slepice, blecha, štír, opice, mizení předmětu neživých, skála, pahorek, knoflík, střecha nad hlavou, polštář, prsten, to ne. Nalezení pokladu, nalezení ztraceného času, nalezení ztracené paměti. Já tady, nalezení zmizelého a uprchlého. No to je ono. V takových případech nejlépe poslouží čarodějna. Koule a odpovídající zaklínadlo. No jo, koule. Teď já bych zase hledala kouli. Rozhlédni se, koule milá, řekni mi hned, kde se skryla, by to zrádná provinila. Nemohu od vás takový dar přijmout, milý hrabě. Zasloužil byste si, aby vás vaše budoucí žena milovala, jenže já vaší nevěstou být nemohu. Pano Kateřino, a nechcete si ten náhrdelník nechat alespoň na památku? Ale kdež pak? Říkám vám, takový dar musí dostat jenom ta, která si ho opravdu zaslouží. Sestra má pravdu, milý hrabě. Jistě se najde nevěsta, která si bude vaší nabídky takového daru opravdu vážit. Pano Kateřino. Stačí se jen porozhlednout kolem. A mohl bych vás alespoň někdy navštívit. Třeba byste si to rozmyslela. Proč byste nemohl na Kumburk někdy přijet? Dobrý přítel je tu vždycky vítán. Takový dar odmítneš? Huso jedna! Co na mě tak koukáš? Když nechceš hraběte ty, mohla jsem ho dostat já. Ale sestřičko, já bych ti ho přece ze srdce přála. Už toho mám dost. Jeden ženich za druhým a všichni jenom pro tebe. Já jenom dveře otvírám a koukám se, jak je z hradu vyháníš. Já jako bych tu ani nebyla. Já za to přece nemůžu, sestřičko. Přála bych si, abys byla v životě tak šťastná jako já. Abychom i svatbu oslavili společně. Přece víš, že já už ženicha mám. Cože? Kdo je to? Tak často se mě zdívá. Neříkej, že ho neznáš. Bradlecký rytíř? Vavřinec? Tak to teda ne. Ne, má-li patřit Vavřinec některé z nás,
Budu to já. Rozumíš? Mezi Bradlecem a Kumburkem vždycky platila úmluva, že se nejprve provdá prvorozená dcera. O takové úmluvě nic nevím, sestřičko. A ty přece toužíš po bohatém ženichovi, ale Vavřinec by tě bohatstvím nezahrnul. Meluzíno, mám ho ráda. A on mne. Ale vezmu si ho já. No, co je mě potom, že si na hradě dvě cátorky vlídnou do vlasů? Znova! Koule, ty mě řekneš, kam se plivník poděl. Čáry, máry, láry, fáry, rozhlídni se, koule milá, řekni mi hned, kde se skryl lenoch, plivník, nevděčník. A přece Kumburk, tak to ne. Ty si budeš hovět pěkně v suchu na hradě a popíjet a já. No, no, počkej, já si tě najdu, já tě doženu. To bude shledáníčko. Tady jsi, ty ale vypadá. Tak. No, proto. Až se usídlím na hradě, tak si pro tebe přiletím. Já už bych tě neuvezla. Ty tady zatím hlídej. Hm? Tak a hyje na Kumburu. Pometlo, kterému za spodlouhé době navlíkla Hudrlína čarodějný ohlav, ji unáželo správným směrem. A při tom dlouhém letu spřádala čarodějnice všelijaké plány. Když pak někým neviděna a neslyšena dorazila na Kumburk, věděla už jistě, jak se chopit příležitosti, o jaké se jí dřív ani nezdálo. Milostačinko, kdybyste chvíli linku postála, je to jenom pár stehů. Takové motovidlo jsem neviděla. Ani jehlu vzít pořádně do ruky neumí. Hotovo, milostrčínko. To je dost. A teď připrav zásnubní poháry. Ale ať se blízkají, rozumíš? Ty ses nějak vyparádila, sestřičko, ale sluší ti to? Na tvoje chvalospěvy nejsem zvědavá. Koláče si Vavřincovi napekla. A ty ho tak nachytáš. Kde pak rytíři z Bradlece jsou zvyklí na jinačí pohoštění? Jenže já vím nejlíp, na čem si Vavřinec pochutnal. To je teď úplně jedno. Vavřincovou nevěstou jsem já. Ale... A já ho také pohostím. Mm.
Je, Hudrlíno, to jsem rád, že tě zase vidím. Aspoň nelži, skřete! Aspoň víš, že si tě vždycky najdu. Jednou si mě slíbil, že mě budeš sloužit a to taky splníš. No, splním. Koho pak si chtěl za mě vyměnit? Koho pak chceš chránit na Kumburku? Panu Kateřinku. Oh, to je ta ubrečená, zamilovaná ovečka. Pláče. Ta ti padla do oka. No, jsem i sám. To jsi celý ty, mě kota. Já jsem ty dvě holky viděla jen jednou. Ta mladší není k ničemu. Mně se líbí ta starší. A té je třeba pomoc. Meluzíně. Víš, jak je zlá a závistivá. Víš to, že chce Kateřince odloudit ženicha? Tím líp. Měla bych tě potrestat, ne. Že jsi mě utek. Ne. Ale já to neudělám. To. Já ti odpustím. Nepláš se, hňupe. Našel jsi mě pěkný, suchý příbytek. Jaký pakuj příbytek je hrad Kumbour? Zatím není, ale bude. A když poslechneš, budeš se mít dobře i ty. Pojď. Nepovolím, milá sestřičko. Ke mně bude Vavřinec vzhlížet s obdivem. A se mnou půjde k oltáři. Až ochutnáme nejlepší víno, jazyk se mu rozváže a buď si jistá, že za nevěstu si vybere hradní paní. Prázdná. Prázdná. To není možná. Že by tu už nebyla ani jedna lahev? Hanči by si nic takového nedovolila. Že by Kateřina? No to... Aha! Tudy na to! Zloděj! Ale já ho najdu! A dám ho na mučení Katovi! Aby ho natahoval na žebříku! Aby mu žebra zpřerážel! Aby mu nohy drnil ve španělské botě! Aby ho lámal v kole! Aby ho topil! Čtvrtil! Hlavu useku! Kradeš moje vzácné víno? Nic jsem ti neukradla. Já piju jenom svoje kouzelné lektvary. To víno, to ti tady hlídám. Počkej! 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 Mě si nesmíš rozházet. Meluzína! Ty mě znáš? Jak bych neznala vládkyni na Kumburku. Mocnou. Chytrou. Ale taky nešťastnou. Proč bych měla být nešťastná? Co nevidět, se budu vdávat. Ale jdi, sama tomu nevěříš. To víno Chateau Kumburk k tobě Vavřince nepřipoutá. To mě věř, já to musím vědět. Já jsem totiž ta slavná čarodějnice Hudrlína od Kolína a mohla bych ti pomoct. Dej sem víno. Nikdo se tě o žádnou pomoc neprosí. Zmiz odsud, o chechule jedna. Co jsi to řekla? O chechule? Urážet se nenechám. Plivníku, jdeme. Chtěla jsem jí pomoci, ale ona si to nezaslouží. Kolik vás tu ještě je? No, jenom my dva. Fuj. Takový skrček ježatý. Jaký ježek skrčatej, co si to vůbec dovolujete? Od okamžiku, co jsem se vlíz z černého vajíčka, z černé slepice, kde kdo si přál, abych mu ochraňoval jeho sídlo? Například ten... Karlštejn. Tomu nesáhá Kumburk ani po kolena. Od té doby hradní páni se o plivníka div nepoperu. Ne. Kolik sídel už přived k rozkvětu. Urážet ho nenechám. Ne. A vnucovat se nebudeme. Ne, přece nám je to jedno, že si Vavřinec bere Kateřinu. Plivníku, nasedáme. No. Tak.
počkejte! Když tak všecko dobře víš, Hudrlíno, tak mi nějak pomoz. Chtěla jsem ti pomoct, ty jsi nechtěla, teď zase nechci já. Plivníku, letíme tam, kde o nás stojí. Počkejte! Když dostanu Vavřince za muže, tak ode mě budete mít, oč si řeknete. To je jiná. Když se to povede, a mě slavné Hudrlíně se to musí povést, uděláš mě tady na hradě správcovou, neboli půrkrabí, a Plivníka tady klíčníkem. A pamatuj si, o všecko se s náma rozdělíš. Pít a jíst budem u tvého stolu. No, co? No, to se ještě domluvíme. Když mi zaručíte, že Vavřincovou nevěstou budu já, ať je teda po vašem. Kopí to, jeli to, platí to. Plivníku, přines kotlík a nalaj do něj trošku vody. Vavřinec ve své lásce ke Kateřině zbloudil. Tak, teď sem přilej trošku toho tvého vzácného vína. Dost! Stačí. A teď přines 3 poháry. Já? A už ti! Všechny síly tebe moci, když zpěj tady ku pomoci, ať to víno kouzlo činí, aby místo Kateřiny Vavřincova vyvolena byla pana Meluzína. A já bys to popletla z těchto dvou pohárů, se napiješ ty a Vavřinec, abyste k sobě zahořeli láskou. A tenhle ten pohár, kde bude čisté víno, ten ať vypije Kateřina. A teď už jdi, neulej, neupij. A Meluzino, no, hlavně nezapomeň, za co nám vděčíš. Kopí to, želi to, platí to. Tedy, Hudrlíno, co ty všechno dovedeš? Nejsem snad já, ta slavná čarodějnice Hudrlína od Kolína. A proč bych měl žádat o svolení Meluzínu? Stačí mi přece tvoje slovo, Kateřino. Je starší a celý život mi poroučela. A taky tvrdí, že podle práva prvorozeného, které prý odjak živa mezi Kumburkem a Bradlecem platí, by si tě měla vzít ona. O žádném takovém právu nevím. Řídím se jen podle svého srdce. A to mi říká, že chci žít v lásce jenom s tebou, Kateřino. Ale, to jsou k nám hosti. Vítám tě na Kumburku, rytíře Vavřinče. Sestra mi svěřila, že jsi dnes nepřišel na Kumburk jen tak. Prý si tu chceš vybrat nevěstu. Připijme tedy té, stateční rytíři, která s tebou
opět pozvedne zašlou slávu našich hradů. Slibuji ti, že při tobě budu věrně stát a že tě budu opatrovat jako oko v hlavě. A svatba může být co nejdřív. Drahá Kateřino. Co se ti stalo, sestřičko? Napřed je jako med a najednou jako když ji píchne. Často je teď taková divná. Ale hlavně, že proti naší svatbě nic nemá. Těším se na život s tebou, Vavřinečku. Tak takhle ty umíš čarovat, babizno? Místo, aby Vavřinec požádal o ruku mě, slibuje lásku na celý život Kateřině. Klič se odtud a ty svoje kouzelnický krámy. Ty tady toho skrčka si vezme s sebou. Já, že neumím čarovat. Neumíš. Pálí. Dobře. Čarovat umíš. Ale jak to, že to mezi mnou a Vavřincem tak špatně dopadlo? Musela jsi někde udělat chybu. Já a chybu? Nikdy. Rozdala jsi poháry, jak jsem řekla? Měla jsi je pořádně označit. Tuto máme. Popletla poháry a teď by to sváděla na nás. Zkazila si svatbu sama. Třeba to tak i bylo. Ale ty jistě víš, jak to napravit. Jestli mi pomůžeš, budu ti na dosmrtě vděčná. A tvůj vděk nestojí. Utrlí. Dodržíš-li naši úmluvu, mohla bych ti trochu pomoct. Řekla jsem ti, že se domluvíme. Jsme se přeci domluvili, ne? Tak dělej. Dělej konečně, ať už si mě Vavřinec vezme za ženu. Je žádný spěch. Dovíš se včas, co a jak. Teď jdi nahoru a klidně chystej Kateřině svatbu. Cože? To mě ani nenapadne. Tak budeš poslouchat, nebo ne? Dobře se rozmysli, abys nelitovala. Ale jestli se mám vdávat já, musím si dát ušít svatební šaty. Pamatuj si, vdává se Kateřina, ale Vavřincovou ženou se staneš ty i v těch nejobyčejnějších šatech. A teď už jdi. Poštu. Tady, Hudrlíno, jak to chceš udělat? Ty mě taky nevěříš. Nic, krčku. Ne, to ne. Jenom, že to bude asi velmi, velmi obtížné. No to bude velmi, velmi obtížné. Tak se na to musíme pořádně vyspat. Jestli vás pan rytíř odvede na Bradlec, tak to nebude k vydržení. Nejradši bych si našla službu jinde. To tě nesmí ani napadnout, Aničko. Co by si tu meluzína bez tebe počala? Jen se o ní nebojte. Ta už si poradí. A vy buďte ráda, slečno Kateřino, že už vás nebude trápit. Kdyby měla v životě větší štěstí, nebyla by taková. Už jsem se s Vavřincem domluvila, že se jí postaráme o ženicha. To uvidíš, jak se pak změní. Ale... Co pak to vidím? Hned toho nech, Kateřinko. O nádobí se postará Ančí. No tak. Ale vždyť mě neubude, Ančí má práce dost. Podívej se, jak to tu všechno krásně vyzdobila. To je snad její povinnost, ne? Ančí! Ty se teď musíš věnovat hlavně sobě.
aby ti to zítra slušelo. Pojď, pojď, půjdeme spolu vybrat svatební šaty. Pojď, Kateřinko, pojď. Jako když medu ukrajuje. To jistě nebude jen tak. Pro mě si koláč nikdy neupekla, Hudrlíno. Ženíš se snad? Neženíš. Kdo by si tě taky vzal? Necháš toho moulo jeden mrsnej, to by si zdal. To bych si dal, no. Po semínkách z Lekninu zapomeneš všecko, i to, jak se jmenuješ. Je to náravná vzácnost, ale dneska šetřit nebudu. No co koukáš, jdi přiložit, ať to nevyhasne. Tak co, Hudrlíno, svatba je připravená a já pořád nevím, co a jak. Času dost, až uslyšíš večer kvákat žáby ve hraní příkopně, tak pryč. Teď se mi to ale nepleť. Počkej, ty hubatá čarodějnice. Až bude po všem, tak za tohleto chování, za to se mě omluvíš. Toho se, milá holka, nedočkáš. Vážení svatebčané, jako dávný přítel slavného rodu Kumburského a neméně proslulých pánů z Bradlece, jako kmotr pany Kateřiny i jako ujec našeho rytíře Vavřince, vás žádám, abyste všichni pozvedli své poháry a číše a připili na zdraví... Počkat! Počkat! Je dávným zvykem našeho věhlasného rodu, že ženich před přípitkem nabídne nevěstě svatební koláč. Jen ochutnej, sestřičko, ochutnej. Nebo snad Vavřince za muže nechceš? Já, že bych svého Vavřince nechtěla. Vavřinče, Vavřinečku, pomoz mi, pomoz mi! Kateřino! Vždycky jsem si myslela, že má Kateřina spolky s ďáblem. Buď rád, Vavřinče, že si ji včas odnesl. No, neboj se, já tě neopustím. Nesahy na mě! Ty sama máš určitě spolky s ďáblem! Přísahám, že si Kateřinu najdu, i kdyby byla na druhém konci světa! Koukáte! Je po svatbě! Nemáte tu, co pohledávat! Už ať jste pryč! Všichni vyklad pryč! No počkej, Hudrlíno. Já ti ukážu. A ty to tady uklid! A hezky rychle! Chudák slečna Kateřina. Aby ti Kateřina nestála v cestě. O Vavřince už se musíš postarat sám.
Já jsem svůj úkol splnila. A teď dostojíš slovu ty. Co tomu říkáš? Jako půr krabí ti rozhodně dělat ostudu nebudu. Až se vrátí plivník z procházky, dáš mu klíče a my už tě ve všem zastanem. Ty se budeš starat jenom o to, aby si tě Vavřinec zamiloval. Říkám, že jsi mi trochu nepomohla. Cože? Jestli mi ještě trochu pomůžeš, tak tou správcovou taky budeš. Ale načí držet toho skřeta? To střapaté strašidlo. A ještě mu dát klíče od pokladnice? Ne. Vyžeň ho. Nebudeme přece živit jeden krk navíc. No, něco na tom je. Klíčníci zastanou jako půr krabí. A když bude na hradě přece jen třeba nějaký hospodáříček, tak ho vyčaruju. Celý kornou dych vyčaruju. Ujednáno. Plivníka vyženu. Platí to. Tak. A vyberu si nějakou nobl komnatu. Lepší bodky taky potřebuju. Ne. Ty zůstaň hezky tady a čuji tak dlouho, dokud mi Vavřinec nebude klečet u nohou. A nějaké křampy? Ty ti pošlu po Ančí. No počkej! Pozor, nebo nechám zmizet i tebe. Tak pojď. No proto. A pamatuj si, mocnou hudrlinu rozlovit se nevyplácí. Tak pojď, hudrlinu. Tak pojď, pane, už pojď. Počkej, hudrlino. Počkej. Ty budeš litovat, že jsi zradila svýho plivníčka. Díky hudrlíně přišel plivník o střechu nad hlavou. Pochopil, že se na čarodějnici nemůže spolehnout a že jí už nikdy nemůže věřit. I vydal se na nedaleký Bradlec a cestou přemýšlel a přemýšlel, jak napravit to, co hudrlína zlého napáchala, a jak jí za to potrestat. Takovou vrečku jíst nebudu. Když nemáte hlad, nemusíte. Jak to se mnou mluvíš? Dej si na mě pozor. Dneska mám hlad na bažanta. Tak, ať už je tady. Bažanti prý letos odtáhli s kachnami na jih. Až se na jaře vrátí, upečeme je. Kdy to bude, se neví. Ty jedna drzá osoba! Já ti ukážu, kdo je tady paní. Hned, ale hned odtud vypadneš. Na kumburku si dosloužil. Na kumburku? Jsem pořád ještě paní já. A já taky rozhodnu, kdo tu bude sloužit a kdo ne. Jak to tak vypadá? Dosloužila právě ty, hudrlíno. A ty běž do kuchyně. Já to myslela dobře, Meluzíno. Když si služka dovoluje na tvou společnici, je to jako by urážela tebe samu. Nejsi zatím žádná moje společnice. Nic z toho, co jsi slíbila, si nesplnila. Je pomalu dušiček a Vavřinec pořád nikde. Snad si nemyslíš, že je lehké přinutit rytíře, který miloval tvou krásnou sestru, aby vyměnil za tebe. Je to čas a ty bys mohla své netrpělivosti litovat. Víš co? Vrátíš se do sklepení? A najdeš konečně kouzlo, které přinutí Vavřince, aby si mě vzal za ženu? Jestli do 3 dnů nebudu sedět vedle Vavřince ve svatebních šatech, dám tě natáhnout na skřipec! Ale
Ty jsi dnes vstávala levou nohou. Pamatuj si, že rozčilování škodí kráse. Hudrlína. Hudrlína. Dej sem klíče. No, no. Dej sem ty klíče. Meluzino. Dej mi ty klíče, dej mi je. Ty dostaneš, až si je doopravdy zasloužíš. Jestli se ukáže, že jsi ze mě vystřelil a já, rytíř z Bradlece, lezu oknem do kumburského sklepení jako nějaký labka, tak si mě nepřej. Za chvilku uvidíte sám, rytíři. Takhle dupej jenom Hudrlína. Jsem v koncích. Jenom plivník mě mohl mou čarodějnou knihu a kouli ukrást. Ten mizera! Ale co teď? Jedině koště. Koště mě pomůže z mé šlamastiky. Pojď sem, můj koníčku, moje záchranu. Je! Ty zloději, ty střepatá obrudová, ty halama! Dej mě tu čarodějnou knihu a kouli, dej mi to! A jenom jsem si je vypůjčila, aby si mi vedla nějakou špatnost. Dej mi to! Vy jste na mě dva. To je rytíř Vavřinec. Rytíř Vavřinče, já jsem tě měla očarovat, aby si místo Kateřiny vzala za ženu Meluzínu. Ale teď vidím, že je tě pro ní škoda. Když mi slíbíš, že mě na Bradleci obstaráš místo půr krabí, zařídím ti, aby se ti Kateřina vrátila. Myslel jsem, že plivník přehání, když mi o tobě vyprávěl. Teď vidím, že mluvil čistou pravdu. Zprávky jako si ty na Bradleci věru nepotřebuji. Ne ty, ale my si budeme klást podmínky. Jaké podmínky? Dokud mi nepřivedeš Kateřinu, zůstaneš tady takhle spoutaná bez jídla a bez vody. A kdyby se ti náhodou nechtělo Kateřinu přivolat, hodíme tě i s tvojí čarodějnou knihou a kouli do hradní studny. No. Můžeš si tedy vybrat. Žádné hrochosti, Hudrlíno, nebo žbluň. Co za to, když pomůž? Nasedneš na svoje koště a už nikdy se tu neukážeš. Je to odměna, kterou si za svoje skutky ani nezasloužíš. Aspoň o tuto vyváznu živa. Jen ber, dokud dávám. To není obyčejné jablko. Teď půjdeš nahoru a požádáš panu Meluzínu o ruku. To neudělám. To uděláš. Teď půjdeš nahoru a požádáš panu Meluzínu o ruku. A musí uvěřit, že to s tou svatbou myslíš vážně. Jinak je Kateřina ztracená. Potom o svatební hostině ji necháš kousnout do jablíčka a pravda se ukáže. Ha! Tak a teď nerozhažte! Rybníku! Pusti. Ne, já počkám, jak to všechno dopadne. Vyběžte po schodech nahoru a budete v hradní síni. Ani nevíš, prvníku, jak se mi do té komedie nechce. No a co chuděrka Kateřinka? No. Podej mi aspoň židli. Tak ty jsi mi utek na Bradlec. Ani nevíš, jak se mě po tobě stískalo. Jo. O nelži, Hudrlíno, víš moc dobře, proč jsem utek. No jo, ale to nebyl od tebe špatný nápad. Takhle si můžeme hrady rozdělit. Já zůstanu tady a ty budeš na Bradlec. Hudrlíno, ty se nezměníš. Užívej si suchýho bydla, za chvilku ti poteče na ten tvůj špinavý krk. A tak po tom nešťastném svatebním dnu, kdy nám zmizela nevěsta Kateřina, přece jen dnes na Kumburg zavítalo štěstí, neboť můžeme připít novým snoubencům, paně Meluzíně
a rytíři Vavřincovi. Počkejte chvíli. Tak jako na Kumburku bývá zvykem, že pana nevěsta pojí před příbytkem svatební koláč, panuje na našem hradě jiný obyčej. Na důkaz věrné lásky a pravdy srdce se snoubenci nejprve rozdělí o jablko. Nože, pano Meluzino? Je jako malované. Taky pěkně voní. Ale jestli je kyselé, tak ho jíst nebudu. Co se se mnou děje? Co se to se mnou děje? Ty zpátky! Pano Meluzino! Zpátky! Katuško moje! Co se zase změnila? Řinečko, zdálo se mi, že tě už nikdy neuvidí. Už se ničeho neboj, Katuško. Všechno zlé je za námi a čeká nás šťastný život. Tak si konečně připíme. Ale teď na tu správnou svatbu. Počkej, rytíři. Už po druhé tu od svatebního stolu zmizela nevěsta. Místo pany Kateřiny jsi dnes měl vzít panu Meluzínu. A teď je tu opět pana Kateřina. Sluší se, abys nám to vysvětlil, Vavřinče. Co se stalo? Kde je Meluzína? Co se s ní stalo? Na ničem, co se tu událo, nemám nejmenší vinu. Musíš mi věřit, Katuško. Tvoje sestra Meluzína chtěla naši svatbu překazit. A pomáhala jí v tom čarodějnice Hudrlína. Cože? Je to možné? To snad ne. Vavřinče, je to tak, jak říká rytíř Vavřinec. Slečno Kateřino, za to, že vás ta čarodějnice nechala zmizet, slíbila jí vaše sestřička správcovství na Kumburku. No tak proč? Však už se to začala roztahovat. Buďte ráda, že máte tak hodného a věrného muže a ničím se netrapte. Slečna Meluzína si svůj osud zasloužila. No tak si konečně připijte, tak. Ať můžu nosit na stůl. Na zdraví našim snoubencům. Na zdraví. Přece jen ti tu čarodějnici raději ukážu. Hlídá jí dole ve sklepení plivník. Plivník? Kdo to je? Kdybych ho nepotkal, už nikdy bych tě nedržel v náruči. A ještě jednou připijeme paní Kateřině a rytíři Vavřincovi. Hudrlína doufala, že se na Kumburku přece jen udrží, ale marně nabízela Kateřině, že za ní bude sypat Meluzině mouku do komína. Nakonec jí přidrželi koště a musela nasedat. Ani ji nezamávali na cestu. Ale za všechno si mohla sama, tak proč jí litovat? Za to plivníka si na Kumburku považovali. Nemohli mít lepšího hospodáříčka. Když se narodil malý Vavřineček, měli tu nejlepší chůvu.